Nice, nice. Hele, díku moc za sebe. Děkuji, že jste se rozhodli, hoši, hodně z vás mě podpořit i druhý měsíc, že to resubujete, tím pádem těch 500 subů nepadá furt. Ono přijde doba, kdy to, mám pocit, že za 3 dny nebo 4 dny přijde, kdy padne hodně subů, protože tam bylo hodně gift like subů minulý měsíc v ten stejný den, ale i tak se to celkem drží, to. Ten buff na životy ADC nepomohl. Hele, Pepo, ještě to není bufflý a za A a za B. Tyhle z mých slibovaných 110 HP na 18. levelu se z toho stalo 40 HP. Ty oni řeknou, že tady 110 HPček AD carry, vole, na levelu 18. Pak v tom patchnou si to přečtu, že je prostě 30 HP level 1 a pak 2 HP per level. Jako 30 HP, sorry, jako, ale to je sračka. No ono to tak je, že level 1 dostanou ADčka 30 HP a pak per level dostanou o 2 HP víc, takže AK 18x2 je 36 HP, takže v podstatě budou mít některý dva, některý jeden per level, takže se to liší, takže některý budou mít třeba 60 HP na levelu extra na level 18, některý prostě 70, některý 50. Protože než Soraku ADC, protože to OP. Nevím, prostě, já nevím, hrát Soraku, to je, jak cheatuješ systém, ty nemusíš farmit, ty nepotřebuješ farmu, tvůj support permarou je po celý mapě, vyhrává celou hru a ty máš globální heal. A to je tak strašně chill hrát něco, co ty absolutně nepotřebuješ farmit. Tím pádem nemusíš umírat, protože vždycky, když na tebe jsou 4, tak ty prostě give upneš všechno, co můžeš a je to úplně jedno, že to give upuješ. Řekl jsem si, že svoji výplatu utrácím tentokrát moudře, tak jsem si koupil všechny knížky za těch nače. To je blbý, Foresto, to nebudou videa, ty se do toho tak začteš, že nebudou žádný videa. Takhle si nebudeme rozumět. No. Vidíš enemy botlane, Ezreal Janna? Vidím, no. Jak moc free je to? Pojď hukni ho. A je píči. Jak to, že nechává každý Sorakou postupky, já to nechápu. Bude se to dobře samý. Ještě neví, že to je broken, podle mě. Ah, no. To píče, když mám Janu, tak zajebem. Ale good try. Já si myslím, že to ještě můžu rozsekat. Já mám 3 sekundy, pojď. Aha, běžem. Mám heal. Já jsem musel dát Q flash, protože ono to letí rychleji, když jsem blíž, víš? Proč oni berou Qčko na dvojku? Qčko se bere na Soraku jednou. To máš potom většině healy. Ale pojď. Že mám level 3, mám heal, víš? A máme problém? Ale proč flashuje, vole? Mám kečku za 3. Já heal za 2. Okej. Okay. Surprise. To blbý. Hrozně moc lidí neví, jak hrát se Soraku. Oni vždycky buď hrajou hrozně pasivně, anebo flashujou dřív, když mám ještě heal. Ale whatever. A vyčekám, to zabijeme na to. Mám. Ale jdem já do ní. Už je jebu. Už tam hážu banány. Mám heal? Neboj. Heal za 4 a mám ještě heal summoner spell. Ale já si tu pohledička můžem toto robit s ním. Já mám revitalize, jen dopušu full HP. Já mám ještě ten, já mám ještě heal. No. Jak hodně můžeme brát zlé trady? Já jsem šťastný, když zaberám zlý trade. Já tohle pušnu a můžeš jít na mid zase asi. Grave si to není. Tohle musí to ne. Grave si bude topside. Nemám na tu džanu. Jak je tohle broken? Orenger je 5 do piče, to vyjde? Jo, to vyjde jak nic. Taky to hukec, tak je krásný. Ale pajky broke. A on to najíti to. Ale běž in, ale... Slady. Ale proč fle... Kámo, já jsem v těch z lidí jsem zmatený, ty vole, úplně. Já mám tam 100 let pingu, ty vole, že mám ult a on prostě flashuje. Jak nás Rengar pinguje, Soraka Pike. Oh, škoda. Když to hodíš, tak dostane ne, tak ona je strašně low, ty kedaš QE, tak to zabijem na ultimátku. No, ještě nešak. Běžím. Ona flashla. Já mám heal ještě? Pojď to dáme ještě. Máš? Já nemám nič. Kurva, keby neumrne, ale ona má tak šťastě, ta piča vyjebaná. Proč se tady 4 hráči proti Sorace, vole? Co máš za problém, vole? Já tam běžím.
Bajte, ja mám 5 stakov na Ultimate Hunter, aby si vedel. Utekám, utekám. Borci. Och, kurva. Jsem v pohodě. Ještě. Vraždíme. To piče. Kámo, srak, já tak broken, kdybys viděl, co jsem tady udělal. Nebo ty jsi to viděl asi. A sto. Heal za minutu? Teda za tři. A však víš, jak mluvím. Jako polka, věděl jsem, že jsi škodil. Kolko mám armoru, 12 minutě. Klikni se na Malfita a klikni se na mě. 185. 140. Kolik to dá reduce damage? 65%. Ty vole, jo, tak ti dohráli, vole. Já si to zabiješ, nevím, AD carry, ale já dále... No to zabiješ jak nic, vole. 20 minut, lebo mi nemůže nic dojít. Už tam běžím, mám tam, ano. A moc jich nemám. Sám se na to sem tam, aha, pozeraj. Pěčko? Teď mám, ale nic nevidím. Kme za tri. Já tě healnu ještě, když tak mám, můžeš furt. Já se pohodě, já mám flat. No a toho Malfita je ilegál, ne? Počkaj na štým. Já potřebuji nějaký klečka trefit, nice, už jsem to trefil. Já jsem strašně strong. Já mám za 8. Počkej, heal pocet. Kurva, já se pohodě, ale ty, až ty. Tam šajepinky, co to není dobré pro mě. Máme šoutu jako. Někoho potřebujeme zasnažit. Ale kámo, ty lidi se strašně bojí. Já ztratím ultimátku už, takže já tam ulti. Aha. Máš hili? Ale jiné vlastně nedávají damage, nebo já mám fu. To začal mi robí. Máš ještě něco? Ještě to. Počkej, mám pro tebe healeček ještě. Já neumírám jako, já nikdy nezabiju. A už nemám manu, došla mi mana, vole. Já jsem dostal stun, do piče, tak. Ale já jdem. Utíkej. Kamo, ten Athen se tak broken spal, teda i tam. Tak jo, ono. Já na top lane. Zvláně nedostal, počkej, dostal jsem, dobrý. Mě tady furt chase ta sračka. Pojď sem. Kurva, flashnu. Já jsem piči, ale já jsem healer. Počkej, já mám redemption, vole, proč to nepoužiju? Říkám, já jsem zapomněl, že se to dá použít, když jsi mrtvej. Tak mám. Kurva, ale Janna. Tohle, Janna ti dala shutdown. Renekton si jde jako shieldovat. No a myslím, že nemá business. Já nemůžu mít nic. Já myslím, že nemají business absolutně. Kurva stop. Já neumírám. Nic tě nehealnu. Měl jsem vteřinku kulda. Co teď stavět, vole? Já mám tolik itemů a tolik zlata, že nevím, co mám stavět. Shurely, vole, nebo... A jdem na mid, ne? Pojď. Kde ty je ulti? Já jsem dal Shurelku. Co to bylo, vole? Alfa je ulti, aha. Mám ještě, aha. Ty pičo. Jsem. Heal. Já. Já jsem jich zaslal na všetkých, ale dostal jsem žádná ulti. Já když nevidím. Já nemůžu healovat. Většíma healuju. Nice. Já mám
mám pocit, že jste v klídečku. Protože mám kurva broken healy. A já už nemůžu nic, ale. Ok, jsem dead. JK, na čem to zpájete. Také tri viny jsme dali. Také len tak, prostě zvačku jsme jich hodili. Jak broken to je. Edisona, Edisora, kamo, let's go. A Pike k tomu.